recording. Tak, takže tady z ostrovu, z vrcholku pahorku utrpení, tak tomu budu říkat, se vydáme dál konečně. Konečně se vydáme dál v této hře už a uvidíme, jak to dopadne. Hele. Co ty tady za skvíku, ty vole, okay. On furt mi chce... On mi jako nic moc jako... On furt mi chce jako předělávat oblečení, jo. Skvělý, ale to je tak všechno prostě, co je mi schopný poskytnout, no. Going soon, no jdu, no, so soon. Já se jenom podívám, protože já ten medium load jako držím jen tak díky... Jen díky té runě, jo, a když mi pak dropne, a já ji nebudu teď znovu pouštět. 4, 6, 7, 5. Tyjo, 6, 4. No hele, pak si toho zručně všimnu, že jo, až přijde ten čas, kdy... Zas budu, kdy budu tyvo tam rolovat 3 hodiny a říct smrti, ne, špatná cesta. Ty tam budu rolovat 3 hodiny, ale ne, ještě momentíček, hele, strojově 1000. To je na levlík, ne? To je na levlík. Tak, mind, hele, kolik, 84, leze to po třech, ty vole, tak to budu potřebovat ještě docela dost na to, abych si mohl potahat pana zlého spirita. No, tady to rychle vezmu. Jsi dlouho nezahrál, ale dobrý. Jak se kutálej sněhuláci, ale. No jo. A hlavně já nevím, co to je, jako z toho vidíš pracičky, jinak ahoj Miloši. Z toho vidíš pracičky. Ven, takže jako nemám moc ponětí, oni zahrajou na trubičku a z ní vyletějí bublinky, takže mají bublifu kobří. A jako vevnitř asi je něco, co by se možná tvářilo vzdáleně humanoidně. To vezmu tudy, ať je to snaží. A co ty, jak se máš? Jak to jde, pane? No já jsem ho tam, on se kutálí takhle, ty vole, naspeedovaně. Přáv. Pak se chystám dohrát Dying Light a pak půjdu taky na Horizon, no, kamaráde. Ale jako přiznám se, že se extrémně těším, jako, fakt když se podíváš na to číslo na tou hlavou, ty vole, tady mojí, velkou. Tak ty vole, prostě 310 smrtí, 312 už. Začínáš jako pochybovat o tom, jestli ještě chvíli zvládneš duševně tohleto dál, ty vole. Tohle víkend jsem proložil. No tak hele, hlavně, že už je líp. Takže byl aspoň důvod dodělat platinu, jo. Já se nad ním taky pak chystám, no. A jednou se určitě chystám i na platinu tady, no, ale to bude novej playthrough. A jelikož teď, ale už... Jsem tady 70 hodin a nejsem na konci, ty vole, tak pak si budu muset dát chvilku jako oddech od Elden Ringu. Není to jak Dark Souls, který prostě v případě nutnosti proběhneš 3x za večer, ty vole. Takhle no, samozřejmě, že by to šlo, viď, ale... A jak bys to zhodnotil? Horizon. Tak ono záleží, že jo. Já třeba, já teďkon díky Elden Ringu jsem pochopil, že 100% zaplatím to. Zaplatím Map Genie IO, protože stojí $10 na rok.
A ty věci se hledají asi 3000krát lehčejc, no. Protože tam fakt jako za prvý to máš všechno na mapě, že jo, a za druhý... Za druhý jsou k tomu skvělý popisky, že když fakt třeba jako máš něco ve více úrovních nebo něco takovýho, tak... Speedrun Horizonu je 3,5 hodiny, ale... To jako, to je pěkný, no. Já, ale vem tohle, víte, já teď tady jsem 70 hodin. A viděl jsem speedruny snad kolem, jakože nezajímá tě, jestli no hit run nebo něco. Myslím si, že už jsou lidi na 25 minutách, člověče, v Elden Ringu, teďkon. To je vylízaný. Nesmysl celý, ty vole. Takže pojedeš taky speedrun, nějaký si dát rekord. Čutuču. Já chci tady, že jo. Wow. Jestli to pátu správně. Jde pan muzikant, a nejseru. Jo, jo, jdu správně. To asi nemá nic. Jak je, jako, počkej, mě se zlamuje hlavně teda právě na videích extrémně líbil ten combat systém vůči jedničce. Určitě nic mi přišel lepší, takový jako... Jak to říct? Takový plynulejší, jestli to říkám jako dobře, fluidnější. To je hrozný slovo, ty vám. Vám říkat plynulejší. Přežil. Najď už, no. Vzal, nevzal, žádný, nevzal, no. Žádnej portiček. Žádnej domeček tam nebyl. On je dobrý, ale zvířátka jsou rychlejší a skoro každý jejich útok knihy hodinko. A není tam nějaký skill na to? Ale to bys asi zjistil dřív, než bys byl. Toho frustrovaný. Tak hlavně, jako co jsem čuměl, jako co jsem koukal jako tak v rychlosti na některý lidi, co to mačkají, tak oni hodně využívali jako toho prostředí, víš co, jako vylezali, skákali, dávali si ten padáček a tohle, no. Je tak podle toho, co jsem vnímal, no. Jo, jasně, tak tam předtím byla mlha, tam se nedalo ani dostat. Tak fajn, tam bude zase utrpení, tam čeká, vole... Tam mě čekají slzy. Ale tento nebude, vole. Počkej tady, vole, co se děje? To je zmrt. Já nemůžu koníka, jo? Ty vole, já nechci bez koníka na pana, na koníkovi. Tak jo, ty vole. Děláš si ze mě zase rajmu prdel, tady jich je, ty vole. What? Vole, nějakej, vole, šlápnutej, ne? No co tam čumíš, vole? Já jsem nevěděl, že ten můj Ruins Greatsword má tenhle to.
že tam hodí tohle, ty vole, to je dobré. To je dobré. A bílé ošetřené maso? No, já nevím, jestli bych to takhle jakoby používal v dnešní době. Tyma kuličko skurvená, pojď sem. Dej mi ten skill, no. What the fuck? Jemu se stalo něco zvláštního, narost, ty vole. To se předtím nestávalo. Kde mě čeká smrt? Haro, ukaž to. Že je to jasný, že to přijde. Jsem si jistý. A? Tady ne, jo. Víha. Ty vole. Tady krev, ale na zemi. Takže to určitě tam něco bude. Nebo jen dospad... No, tak nespadnou nos, jo. Když se nahoru nedostaneš. Tam zacinkla teď kytara, úplně mi to připomnělo. Lázo vás. Viděl jsem tam ten... tajnou chodbu. Nelze jinak, ty vole. A item, hele. Takže tam to musíme zkusit. Jdeme to docela rychlý, kurva. Oficír UFO Black. Ale tady je taky nějaký oficír. Blade of Calling. Tyba to bude nějaký, nějaká dežra, že? Oh. Skill Blade of Gold. Hop. To asi mám i tamhle teda. To tak vypadá. Jaj, to tam se táhne za smrad, za vzduchem. Beautiful. No hovno. Je tak beautiful, že tady já budu trpět, tak... Ne, nebudu se toto smutnit. Ale já tady si restnu, protože použiju runy všechny. Který by to mohlo, možná by to mohlo dát level. 97. Jaj, můžu koník. Ježiši. Jo, tam někdo je. Dobrý den. Jsme si moc nepohodli jsme se. Ty vole, já tady hovno vidím. Kde je jako ta cesta? Cože? No a to jsi z malýho debila, ty vole, tak? Tak si celkem troufnul, ty vole. Chcem jako na té cestě? Asi jo, že jo? Ježiši, to je debilní. Ty vole, bych rád něco viděl, ale.
Ne, vole. Jdeš do prdele. Já nehodlám s tím fajtit, když na to nevidím, ty vole. To je fakt. Na hovno. Jdeš do prdele, vole. Zmrtí malý uřvaný. Já bych rád, no ale tak je tady tohle, ty vole. Bych rád věděl, jestli aspoň jdu správně, ty vole. To mě fakt kurva zajímalo, ty. Jdeš do prdele, ty vole. Já nemůžu už, ty vole. Les! Piče. Vole. A golden seed! Co ty seš dač? Manovej, tak to si, vole. HP. Se nějak rodíte ve velkým, ne, teď? Tak tohle je fakt hnusná lokace. Nebo vlastně ona není, že jo, když ji nevidíš. Kde seš? Nemám, vole. Nemám na to. Ještě jedním hitem zhodí a pak... Když ještě jedním hitem zhodí, ty vole, a pak už tě nechá nic zvednout, protože když se náhodou zase nic zvednout, tak umřeš na vteřinu. Jažiši, ty vole. A ještě kdyby třeba od cesty fakt něco mohl vidět, ty vole, by to bylo úplně boží. Heavy load, no. Vysáď si, já vím, že vydržíte tak 3 vteřiny na něj. Ale aspoň na chvilku zamyslejte. Oni už umřeli? No tak to se posral, ty vole. A proč jako? Aha, já už vím. Protože vole, já jsem šel moc daleko. Nábava, no. One hit, vole, prostě one hit, vole, nebo ne one hit, jedno kombo. To je všechno, co stačí. Ach jo. 2 smrti nebo 3? A víc. Ach, bože. Ach. Ještě, mě už se nebaví, ty vole, ta hra fakt, už se silně nebaví. Jo. Jako...
čum, ty vole, ten prakticky one hit, ty vole. Než ne prakticky, ale to mrtvej, hele, čum. Tak to seš asi debilné, vole, a jak, co s tím mám dělat, ty vole, co s tím, kurva? Mám do píči dělat, vole. Když tě one hitem schodí z koně a než se zvedneš, tak tě zabijí, vole. Pardon, ale já si dávám, vole, 5 minut, nebo mě tady poje bez toho. Doslova do písmene, ty vole.
tak jo, tak jsem zpátky a jdu zase trpět. A jdu zase trpět, jak jinak, no. Já mám chuť ho jenom oběhnout, no, ale... Vnitřní pocit mi říká, že ten zasran bude dropovat něco dobrýho, no. A on čum, oni štěkají, vole, my se to aby utočili. Oni ještě ani k němu nedoběhli, vole, po těch 30 vteřinách, co tady... Ale nic ještě neudělali, nic, ani nekousli, teď. Tak, to je všechno, co udělali pejsanci. Já nebudu ani sumonit, je to tam tak na hovno. Ty víc vaděj, než pomůžou. Víc vaděj, než pomůžou. Protože zase jakoby se dostanu do toho, že spolíhám na to, že k něčemu jsou. A oni nejsou, no. Takže nemá smysl je vůbec prostě používat. Těma. Já si potřebuji vzít aspoň ty runy, ty vole. Než do prdele! Ty vole, čum na to prostě. Nesmíš ani healnout. Ani healnout, to jsou komba, ty vole. To jsou komba, to je zábavná hra, videohrádka nejlepší. Ještě fakt přísahám, že ty vole, zas boss fight prostě z reskinutýho čůráka, ty vole. Po 150. a první poprvé, ty vole. Furt znovu a dokola, ty vole, prostě. Furt dokola prostě boss fighty na reskinu, nic jinýho. To je fakt tak kurevský, vole, fan. Ty nemůžeš rovnout vlastně nikam, protože on tě vždycky drtí.
Já nemám manu, vole. Ne, co jsem chtěl dělat, ty vole. Jo. A to je jenom enemy felt. 60 000 napřed. Gargoyle Black Blades, Gargoyle Black X. Dobře. Ty kráso. Tak. Bude už něco jinýho, teďkon třeba, budu už bojovat s něčím jiným, než pouze a jenom s boss fightama do konce hry. To by mě zajímalo. To by mě, panečku, celkem zajímalo, co mi řekneš? Lady Kačkej, nemám náhodou na další lahev, jako... No je to stejně asi už jednou, protože nestíháš ani používat, jak rychle tě riskuje, jak rychle tě potahají, ty vole, to je... Zbytečný se o to snažit, to. Trošičku. Ale, co jsem to chtěl? Jo, flašku. Ačáč. Tak jsem si mohl jednu přidat, mám 13 flašek. Jupí, jupí, vole. Je to super, není to vůbec na hovno. Vůbec si to není na hovno. Já vím, že jsem tady byl, ale já tady na mapě vidím, že tam je někde další ten. A jeden panduáček a má Phantom Slash. Takže bych to užil potom zjistit, kde. To nebude, co? What the fuck? Někde by tady měl být Míša Kulička s tím? Se skillem, no. Jenže jak to taky padá, tak já ho nenajdu. A... na to i seru. Mě ta lokace je tak hnusná, vole. Meš si, kam chceš. Ta lokace je tak hnusná. Že odsaď si věc neříš do prdele a reálně prostě už... už, vole, jít na nějaký content, který je, by mohl být zdáleně zábavný, na rozdíl od posledních 3 hodin v této hře. Jo, to je jenom tak mezi námi. Že jako poslední dobou, ty posledních pár lokací, co jsem se do toho dělal, tak to jsem si dal jako kombo za sebou, rozkošný. Fakt jako velmi parádnický, protože to vlastně byly dvakrát podzemí za sebou, pak podzemí, ale to bylo jeho panáčku, jiný podzemí, to bylo Lake of Rot. Takže si probíhal velkou lokací, která je jediný účel, co měla, tak tě do nekonečna vrazila jedem. Fun. Velký fun to byl. A pak jsem se vydal teda na vrcholek utrpení, ty vole, s 1000 drakama. A s Andulou. Že teď, když tady vyjedu nahoru, tak teda už budu velmi šťastný, no. Ale to nevadí. Jo, posvít si medailonkem. Nabitej Aikus je, ale názovej. Bitej ty, ne, to jsou časy, nabitej. Funguje jak chce. No, a vstříc dalšímu utrpení. Já jenom se modlím,
Pak se modlím, ať už to je nějaký normální, prostě normální remáci. Protože takhle i přesto, že teda jsi hrozně vyupgradenej a všechno a máš jako gun a jako relativně dobrý, že jo, na pána. Tak ale vůbec si nepřipadáš silnej, protože všechno co fightíš, je reskinutý boss fight. A jenom není označený jako boss fight, no. Tak to jako je takový... O, ty jsi to zač? Mountain Top of the Giants. Dobře. Ale domeček. Kytičky. Rim trouba. Jo, takže kdyby tam prostě jsi měl normální animáky. Ale Samuraj. Jak koukáš, pane? Pane hustý. Konečně se poznáváme. Oskvrněný, který bude lordem. A, proč ten protažený obličej? Shabriri, you were about to sacrifice a life for the fair maiden that you would talk only so that you may be lord. What a horrible thing to be. Your ascendancy requires her sacrifice. Já volím se zabít maidenku. Chosen, tarnished and would be lord. Spare the poor girl if you are prepared to show resolve. And attain lordship through right, then heed the words of I. Chosen to descend into the depths, far seek audience with the three fingers and the flame of frenzy. If you inherit the flame of frenzy and the girl setting you on the righteous, the path of the learn, the earth and incinerate. Oh, may chaos! Okay. On nám jako vysvětluje teda, že když budeme chtít pokročit očividně potom v příběhu, tak jedna z možností bude zabít naší maidenku a nebo ji ušetřit a obětovat sebe. A ty vole, proč je všech krev? A to bylo normálně nemá co teď, ne? Od teďka. Saď se, vole. Pět tisíc, ty vole. Bych se ukázal být nadšenější, jako kdyby. Bych asi to označil tak. Za tohleto. Ale mohl jsem si tady vysumonit jako sumuna, takže asi on to bylo mířený na to, že tohleto nebude tak úplně easy peasy. Ježiši Kriste. To je jak má trefitelný, nebo? Já chci vytáhnout tu jednu, prostě ne. Načum.
Tak na jeden, švole, paní. To si budem. Kam ty svině. Ajajajajaj. To bude citová záležitost tohle. Nechci otevřít ripostem, prosím. Ale ona nepůjde, ona je velká, ty vole. Nebo nadej ta druhá, vole. Tady zvyšel, ale to takové třetí určitě. Hop. Kde je? Tamhle. Bež, pejcáčku, bež. Napadni. A další. Ale... No jak se na to podíváš? Hele, aspoň tam, aspoň z nich jsou jako dobrý runy, no, 5000 není špatný. Kdybych měl větší damage, tak to pak může být celkem schůdná farma. Sáčku, ty vole. Jestli mi tohle posereš. Ne, ne. Tady vůbec nejde, ty vole. Něco jiného by se měla v repertoáru? To je začátek, to je takový skvělý začátek toho, no. Ježiši, ne, ty vole. Dungeon. Co myslíš, že tam bude?
mrzák nějaký, nebo ty vole, bude tam fight? Nebo dobrý. A, dobrý, není to mimik. Smithing Stone Miner's Bell Bearing. Takže to budeme mít nějaký další itemky na koupení otevřený potom. To je dobrý. To je děura, ty vole, tam to, a já jsem čuměl už, jestli je tady další nějaká. To nevadí. Jako když se na tyhle ruiny teď podívám zpětně, tak možná na druhou stranu. Na druhou stranu proč ne, protože. Dobrý runy každopádně jako. A nahoře někde. A jak by se tam mohl vyškrát? Asi mu to musí vyskákat, že? Potřebuju, no, ale dobrá. Jo, to ukazuje. A je skyňu, ty vole. Abo je tady, ne, ty vole. Jste zač. Nebo je přátelská sova, odhaduju. To? Jak se tam dostanu, ale? Bych rád věděla. Bip, bip, bip. Všechno tady dává hrozný damage. A příjemný runy. To je zatím výsledek, který z této lokace jsem pobral. Jak dlouho to dává ten temporary, jasně. To je pak těžký. Temporary, jak dlouho je to temporary? To je druhá věc. Tam se dá projít, ale počkej. Já se tady označím. Nečekané. Že se mám jít na teď jinou možnou cestou. Action is coming, blíží se smrt má. Ty vole! Jsem skočil na hlavu tady. Podívej.
Já to udělám chceně. Dávám jim docela pěkný damage, aj, takže dobrý. Nech odpad. Pif, pif, pif. Jo, on spadnul dolů zase taky. No možná nakonec nejsem tak smutný, že jsem ten look vylepšil. Jak se přiznal. Já ho netrefím. Tak jo, no. Říkám, že ten nebude tak slabý. Říkám správně. Ale má, ale má hezký píchátko nějaký. Tohle to bude mít range a kreten. A 2500 zkušeností, čum na to, co to bylo za debila mrzáckýho obrovskýho. A 2500 zkušeností jenom. No tak to mě ho vyndej. To mě ho vyndej ven. Arterial leaf, wow. Neskutečně happy za to. Priars of Punishment. Dobrá tedy. Bylo by to asi víc modrých lahviček už, no. Jak to tak vnímám. No tam pak půjdu tady tudy. Okej. Okay. Někdy příště se tam vydám. No jo. Tam půl bez koně, skončí na špatně, ty vole. Lord of Ashes of War. Lost Ashes of War, já jsem debil. Aha. Říkal, že slyším něco, ne, zvláštního.
To je, on po tobě prostě střelí, ty vole, ten. On má je prom, ty vole, tyhle. Jaj, kolik dáš? Já ti nevím, no. 3,5 tisíce. Hele, jak jako těžký není, no, ale zabere to čas. No, když. Vlastně možná nakonec ani ne. To tady prokouknu. Věží nová lokace, kde všechno zase je obří a gigantické. Neexistují zde průměrně lehčí nepřítelé. Nepřátelé, nepřítelé. Mám tady kuličku. Neutíkej, se umřeš. Čom budeš mi Tinkstone 8? Ale jo, no. Vypadalo jak vlk, než se to vykreslilo. Úplně jsem si říkal, to je nějaký divný kulatej tady. Zvláštně. Co byl za zvuk? Když to bude umírání, to bude hrozný množství umírání v této lokaci. To bude neuvěřitelný, ti říkám. To bukni chat. Jak je tamhle? Tak jako, dobře, tak jsem se přečetl z druhé strany, moje chyba. Nevím, tady jako nebude cesta dolů, to je jasná. Nic. Takže tam. Takže tu a tady. Se těším, pojď už na jinou horu, ale něco rychlejšího a aktivnějšího, protože u něčeho, u čeho nebudu prostě nekonečně brečet, ty vole. No, domeček. Levlík. Dost krve, ne? Tady. Bych tak řekl. Proč mi přišlo, tady se dalo jít? Viděl jsem správně? Jo, viděl jsem špatně. Ale aspoň item. Formy krok. Čemu mi bude, nevím. A třeba to jednou zjistím, já zatím ten craft popravdě, jako, chci vidět, kolik tady toho je. A zatím se nedá říct, že bych to nějak vyloženě využil. Proč je tady craft? Je hrozně zvláštní, mě vždycky poděsí takhle ta krev, uprostřed ničeho. To je hrozně jako předpokládám, že tady bude něco. A kde je Vatena? A?
Tak jo. V tom případě ti nepřeberně děkuji. Mám docela dost životů tentokrát, jo. Asi budem. Pálky není moc rychlej teda. Ale furt jenom 4000, no, za něj, já nevím. Ten se zvedne, ne? Ne, nezvedne. Kam mám jít? To je tady. Volcano Manor, Juno. Myslíš, že bude dole? Hobgoblini, ty vole, zas. Žád. Goodbye. Pořád nebylo vše. Nezdá se. Většinou by se dostat to, no, nějakou runu za ně. Nebo runu, obnovit lahve, ale... Co? Cože? To je co nahoře. To není tady. Že ne? Skvělý, vole. Jež do prdele. Thank you.
Uf. Já vůbec nevím, co tam děje, ty vole, to nesmysl. Shack of Lefty. Kles z toho koně. Traveling Maiden. Na. Že tady tolik, jako to je asi kvůli ním, že jo, no. Ne, hovno. Ale tam by nebyly ty krvavé stovky tady, ne? Kde jsou dementi? Já nevidím ani hovno teď. Jump attack, prostě jump attack vyřeší úplně každou nesnáze v téhle hře. 2974. Tak to děkuju, no. Je vše hrozný useless. Pak hrozný useless, ty vole, toto. Ale hele, no tak aspoň máme white armor, no. Když už nic. Ohřívací ten? Nač mi bude ohřívací kámen? Co můžu jako, to je jako ta, jako taková ta ohřívací gumová čutorka. Co to bude? To tajemství. Kaš. No, už jsem se tam nepropast. Ale. Luk. Vagabundí itemy, jau. Rune arky, no, já koupím, hele.
Nebudem to tady střílet na nějaký risk, ty vole, já je vždycky rád. Já ho vždycky rád použiju, pak ho vždycky za minutu rád ztratím, to já umím dobře. Takže... Když budeme mít zásobu, bude se to jenom hodit. Jak to sem teď? Jsou nějaký chlapčí zas, ty vole, než tamty. Než vyhnul mě one hitem za půlku HP. Ale starý známý, meduzí. Aby unfriendly. Byla jí, že když jí bylo 14, že se půjdou podívat na hvězdy. Čekala tady tak dlouho. Whatever and ever, jakoby. Furt a navždy, jak to vypadá. Proč je tady Tri Octopus? Nebudeme ztrácet čas, sestro, jdeme se podívat na hvězdy. To je hustý. A seal was broken somewhere. A byla to tato. Co jí bude za jítý mik? Musíš to zkusit však. Primal Glintstone Blade. To je talisman, jo. Kouzla spotřebovají méně many, nicméně máš omezený maximální životy. Tak jako za určitých okolností to může být skvělá věc. Za určitě to může být úplně na hovno. Jeden byl slabý, druhý byl silný, tak co to mě pohledu, mě to mácha. A hlavně mezi nima neumím najít jako optický rozdíl, abych příště... Ojojojoj, nezaváhal. Ale přechod, wow. Vezmeme si motýlky. Nevím ještě na co jsou, na Scant Butterfly, ale tak jednou to poznám. A teď tady někde, ne? Nakoukanou. Super Smithing Stone 9. Woo. Ale já chci 10. Vlastně.
Ježiš, ty jsi, co to... Ne, no, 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 no. Já si přehodím aspoň dvě lahve na modrý, na manu. Protože očividně se mi začalo líbit používat. Očividně se mi začalo líbit používat to. No, tady. Kouzlička ze zbraně, nebo kouzlička. Víte, co tím dva z nich chtěl říci? Ability, prostě no. Já už je umím, že jo? Já jsem byl debil. Odkaď půl. To. Odkaď se tady budu muset narodit, ty vole. I do hajzlu. Tak fakt to myslí vážně ta hra teď. Ty vole. Ještě tohle všechno se respawnuje, ty vole. Je solidní hovno. To není důvod, jako se tady s tím vůbec zaobírat. Nechci hlavně riskovat ztrátu run zas. Což mi připomíná dvě smrti, pardon. Nebo... Jako ono to není nějakýho velkýho fajtění, no, jenom je to vzdálenost, prostě. Když jsem si uvědomil, že jsem chtěl vyměnit ty flašky, no, abych to tam mohl možná, když bude správnější moment, trošičku lépe pokástit.
Blbý. Timing vyšel. Nakonec. Ale bude z toho level další, no tak to se hodí, ne? Uha, jako, že jsem předtím. Já jsem předtím měl problémy s jedním. A teď z nějakýho dáhnýho, prostě... principu se mi podaří dát dva. Stěžovat si nebudu, hele. Ale... krásným diametrálním způsobem je vidět, jak ta hra mění obtížnost. Ale zároveň, jak jim začal docházet, trošku dech mi přijde. V tom softwaru. Ten začátek, ten totálně mega vychválený začátek, se kterým nemůžu jinak než souhlasit, samozřejmě. Beze sporu. Mně teď přijde, začíná připadat trošku jako... takový prostě trošku... takovej... já nevím, no. Já nevím, jestli slovo prázdnější by bylo správně, ale... myšleno je to zejména tak, že... tak nějak jednoduše... se začíná opakovat a ty bossové se začínají jako z nich stávat to, že hele, tak celou hru jsme ti servírovali jednoho, občas jsme tam přidali na obtížnosti, tak já si myslím, že to není ono, tak teď ti dáme dva ty stejný, jo, to mi prostě přijde takový jako takový, že nevím, co si o tom myslet. Dáme ti, nejdřív ti ho uděláme těžšího, přidáme mu nějaký kombo navíc, ok, to ještě dobře, to ještě budíš. No, uděláme to po druhý, po třetí, dobře. Ok. Ale že prostě, ty kráso, je to prostě třeba 6x, 7x, jo. To už nepřijde docela blbý, no. Už mě přijde asi docela blbý, protože začíná pak jako být takový výhodně jednotvárný, no, ale kdo já jsem, abych říkal, jak to je. Mauzoleum. A to zatím nepotřebuju nějak extra, no, tak tam dojedu, hele, dolů. A nemám teď nic, co bych potřeboval. Bude tam ty Via Mariner? Já koukám, já se to teď, vole, vydávám. Že se tady dějou tyhle věci. Co tady je tak hustýho? Je tady hovno, ty vole.
No co teď se děje? Tak vole, skvělý, no. Jo, zábavný to je. Hodně jsem mohl udělat s pánem. No, tak jo, ty vole. Jak jsem říkal, hele, pohodinda, dáme si po 150. Znova stejnýho debila, prostě. Prostě jsem to ani nestihl říct, ty vole. Měj se, kámo. A běž do prdele. Ty vole, tak ale... Ty vole, on to sumoní, vole, prostě přes... Nemůžu to nazvat, vole, zábavným, no. Už ne. Už ne, no. Nebo já nevím, není to nezábavný, ale... Tolikrát zopakovat prostě boss fight. Tím, že mu prostě jednou dáš, vole, fialovou auru, po druhý, vole, oranžovou. No ale tak, abys to neměl, vole, moc, jako, tak tady dostaneš dalšího piču se znova, vole. Tam je další, ne, ty vole? To je furt dokola. Já už mám takovou, začínám fakt dostat, půjď to prostě vypnout asi už. Opřed dál nehrá, protože... Jak skvělý to bylo. Tak vohovně ta hra je teď, jako. Protože se nestává nic jiného, než že prostě se opakujou dokola ty bossové. Dobrý, mě tady začnou vyskakovat, vole, prostě najednou z ničeho nic. Ve oknech informace z toho z Epic, vole, game shitu, kde je.
Já čekám, kolikrát to ještě bude, že jo, někde. Bych si tak myslel. Protože originalitou to nečpí zrovna. Ne, že bych si chtěl stěžovat, no ale už to tak je, tyjo. Protože prostě na konci ta hra brakuje prostě už sama sebe, když to řeknu takhle. Mě už se teď tady za tuhle lokaci zopakovalo tolik boss fightů, který najednou nejsou vnímaný jako boss fight. Že to snad ani nejde jako to kráso jako vysvětlit. No pak nám přišel, někdo přišel. Nevím kdo, ale čau a vítej. Pejsánci. Vítej na streamu. 10 hodin? To jo, já jsem se teď na to chtěl podívat a říct jako jak pozdě jsi přišel, protože jak jsem zvyklý, že streamu až noci, tak to a ono to je vlastně, jak brzo jsi přišel. Moc velký prostor na to, aby tady, jasně, na to, aby tady bylo prázdno, jsem chtěl říct. To ti moc nevyšlo, ty vole. Jako musím říct, že ta biletka z mečíku je velmi příznivá a příjemná. Když teď se odpočnu tady, tak se mi všichni oživej, že jo? Takže teď to dělat nebudu. Read message, nic tam nejde. Takže teď ještě ne, ještě není čas odpočívat. Ty tady. To je zbraň. Eclipse Shotel. Tak to vím hovno, co to je. Tady. Curved Sword Death Flare. Fate. Tak to asi tak New Game plus 3500 až to vyexpem, tyhle. No jako dobře vyběhli kluci. Nečekal jsem 3 rovnou. Pojď, seš, dobrý seš, kamarád seš.
Tak jo, no, tak to si asi měla odpočinout, člověče ti. Když se na to teď podívám z tohohle úhlu pohledu. Ale nebo sonda. Zpátky půjdem, no, ale. Kam on zmizel, vole debil? Zabijím ti tady pejsky? Ti nevadí, pane rytíř? Halo. On jako... No, že on skočil dolů, debil. No, tak asi jo. Ale kámoš? To nevím. Já teď nevím teda. No? Tak tam asi skákat nebudu, co? Ale tady to taky nejpává moc příjemně. Těma životama, který mám. Co tady? Čekaj, já jsem tudy přišel. Aha. Jasně. Tak jo, no jak já si odpočinu. Ještě nejdu na toho bose. To by bylo příliš brzdý. Ještě na druhé straně, co je. Já si tam bouchnu asi ještě víc trošku těch modrých flašek. No, 9-5. No, počkej, ještě se podívám na jednu věc. Možná 9-5, ale možná, jestli tady nebudu mít lepší mixík. AP, restore half of tohle. Tohle je jedna modrá flaška navíc, takhle. Intelligence, briefly stop. Tohle je zajímavý. Že nestratíš runy, když umřeš. Tohle je příjemný. Úplně vypne jako od používání many. A samozřejmě na tu dobu hned. Koukám, že tohle videjko už má skoro 2 hodiny, no, na YouTube, tak to se mi úplně nepovedlo teda jako seknout, ale teď to nebudu tady před bosem vypínat, že? To pak bude dobrý to tam mít, v tom momentě, kdy... Hm.
Kdy budu před bossem? Kdy před bossem budu? Používat ten summon, jo, že se jí napiju. Napiju se jí a mě nespotřebuje to tu modrou. Nebo nespotřebuje to manu? A díky tomu já nebudu muset spotřebovat. Díky tomu já nebudu muset. Ahoj, pejsku. Takže odsaď jsem vylez, že jo? A co je tady? Hovno. No co ono? Dveři. Dveře, co nejdou otevřít. Tak jo. Jdem na bosy. Uvidíme, co to bude za mrzáka. No tak dobře, ještě ne. Už by to chtělo, no. Už by to timerem chtělo. Headshot. Aha. To mi to ale nepomohlo, no. Teď v ten moment, ty vole. Teď mě se střelí z žebříku, hele. Šou. Brzdo. Ne, jsem byl nějak jako... Tu máš pohlazení. Byl jsi na mě tak nepřeberně hodný, že jsem si řekl, že si zasloužíš odměnu. Když si mě netrefil. O, ale to zase dělá zvuky nějaký nemilý. Ale. Jsem... Ti ho nedá možnost ani zautočit, vole, prostě. Ten je dobrý. Ten je fajn. Jako. Ten je fajnovej. Jsem to bude dobrý fajtí. Trošku bych potřeboval možná pro tyhle okamžiky, učkej. Obnovit svou myšlenku na... Jeba, je to těžký jako krte. Na štít, ale nějaký, který má 100% negation a... Tři a půl? Tři a půl, čtyři a půl, čtyři a půl. Kurva, heavy load.
No uvidíme, jak to s ním bude vypadat, no, se štítem, s panem. A on je tady Tomáš Janda, ahoj Tomé. Ahoj Tomé, rád tě tu opět vidím. Pardon. Ale musím jako se přiznat, že úplně... Že od jedný tady podzemní lokace, když jsem tam včera se vydal, tak od té chvíle mě ta hra jako docela sere v tom rámci, že fakt hodně silně je to o tom, že se jako přepoužívá prostě obsah, že jednoho bose, ze kterého jsem měl na začátku hry hroznou jako radost, jo, když jsem ho dal, tak teď už prostě je to tak jako nezábavný ho dávat vůbec, protože se dostaneš do té situace, že... To není až tak greatly. Protože víš co, dáváš jednoho bose, jo, a OK. Dáš ho jednou, máš z něj fakt radost, víš, že jsi ho dal. Jo. Dáš ho po druhý, nějaký jiný lokaci, protože je přebarvený a místo jedu pod sebe plive kyselinu. Vůbec to není já stejnou jako, jo. A ještě furt máš trošku radost. No jenže když už prostě se s tím stejným kreténem potkáš prostě, já nevím, tyhle, třeba po desátý, tak už tě spíš nebaví, už, jo, jasně, už ho nedáš na po desátý pokus, ale už dáš třeba po druhý, jo, ale... Ale zdaleka už nemáš ten pocit, který bys chtěl. A pak máš větší challenge, vole, tady s Chrisama. A s kamerou, mimochodem teda. Větší challenge a možná lepší pocit, když je zabiješ, než když znova zabiješ po 1080 stejnýho bossa, no. Je to na hovno, je, no, ale co s tím dáš se dělat, no. Spíš mi přijde, že to měli seknout prostě o nějakou dobu dřív tu hru, že teď už jako tady mi připadá, že už nevěděli prostě co s tím a začali to jednoduše točit dokola, no, ve velkým ten obsah. Takže to není o tom, že bych byl jakoby nešťastný z toho, že třeba umírám, jasně, tak to jako to si budeme, jo, ale z toho, že přesto, že seš v nových lokacích a tak dále, to je všechno blablabla, jo, tak si nepřipadáš, že bys zažíval něco novýho. To mi je na tom jakoby líto. Jo, že i když toho bose dáš,
No. Jo. Bloodborne, ty vole, já se to pak musím hrozně pustit. Protože prostě Bloodborne je, ty vole, nebo Sekiro. Že jako mě je to, mě to jako ne, že by mě to vadilo, nebo já nevím, jak to nazvat, ale začne to prostě jednoduše být repetitivní, no. Jo, a tady co uděláme, jo? Radši tady prostě proběhnu k bossovi, než abych cokoliv vůbec vymýšlel, že si já budu fightit, ty vole. Protože si fightil, vole, prostě... Že v podstatě si snímat fajtel už tolikrát, že z toho prostě jednou, že nemáš tu radost, no už. Tenhle taky vlastně, ten už je po druhý prakticky stejný. Jo, jenom místo jako vir, jako vzduch a blesky, tak prostě hází blesky a hází blesky a mráz, vole, no tak místo, no. Takže mě už jako spíš nebaví. Fakt jako regulérně mě ta hra už jako přestává bavit, no, když se řeknu takhle. A tady se v podstatě dostaneš do situace, že vlastně mlátím týpka, který mu pokaždý, když dám hit, tak s mým buildem, jo, s mojí zbraní, ho vždycky sežeru prostě pak to AOE, pokaždý. A já taky takový na hovno, no. Tak už to k tomu patří, no. A jako dám ho, že jo, tak první pokus tohleto, ale už víš, zatím nehledáš nějaký jako potěšení v té hře. Myslím si, že to tímhle to jako i přehnali, no. Ale já nevím, play ukazují 50%, což je bullshit, jo, podle toho, co jsem slyšel, viděl. A protože on pak jako hodně rychle vyeskaluje ten příběh samozřejmě. Ale reálně si myslím, že, hele, když se na to podívám, zajímá mi tady tenhle kus, takhle. Jo, tohle to tady, takhle je, myslím, ne, počkej, já ti povím,
ještě nemystifikoval tady. A tak je to... odsaď takhle, jak začíná ta cesta tady. Tak jo, takhle kus mapy, jo. Tady kus mapy. A pak samozřejmě jako jsou ještě, pak je tady poslední... myslím si, že tady někde. Jakoby ostrov. Jo, takže reálně si myslím, že třeba ve 80%. A je to 70 hodin. Ale jako nějaký fun faktor už tam prostě je, problém je, že už mi tam chybí teď ten fun faktor, no. Že už je to hodně jako z toho, že to prostě chci dohrát, než že se u toho chci reálně prostě bavit, no. Protože prostě jakoby ta zábava v těch hezkých, dobrých, zajímavých bosech tam prostě pro mě jednoduše jakoby není, no. Nevidím ji tam. Protože ty bosové už se mi jenom opakujou prostě dokola. Jednou za čas potkáš novýho. Fajn, jakoby jo. Já teď, on mi dal, jo, on je tam švihnul ten hajzl přes ten, ty vole. Hej, jiná vola. Vole, jenže jak prostě tomuhle, když máš takovýhle etek, vole, pomalej, tak... A tohle no, tohle, hele, tohle pozoru už tak od půlky hry, že hrozně moc těch encounterů je stavěných prostě pro, že bys nejlíp udělal, kdyby jsi hrál jako castera. Ne prostě milíčko. Hodně jsou postavený na tom, že prostě, jakmile se dostaneš do blízkosti,
tak začnu házet nějakou jako pochcenou auru. No. A mě tam bodrouje sama ta postava, víš co do toho. Že prostě se celé, už nejde o to, jak to říct, nejde jenom o to, že je to stejný, ale jde o to, že se hrozně opakuje ten pattern, víš, ten vzorec toho všeho. Prostě každý boss vole bude stejný. Teď kdybych šel a vysral se na to, respecnul, jo, měl dostatek ty vole jako matroše na vylepšení zbraně a respecnul na castera, tak prostě tu hru budu dávat vole o 40% snáš, jo, protože prostě každý boss je postavený na tom, že jakmile k němu přijdeš, tak prostě hodí nějaký vole, nějaký AOE, kterým tě vymrdá úplně do hoven. Jo, nebo má prostě nějakou auru jako i pod sebou, jo. V tom je ten problém, který jako mi spočívá v tom, že to je jak to je, ty vole, no. Najednou vole, prostě začneš úplně
vyhazovat úplně nový kombat, ty vole. No a teď mě van hitne, vole. Veterán Processis, no. Wow. A to je ono, víš co. Stejný obo se po třetí, no. Jenom má vyměněný druh aury, no. Jo, baví tě to? Ne, no. To je právě ono. To je právě to, co mě na tom sere. A spíš, nebo jestli mě to sere, nevím. Spíš mě to možná přijde škoda, no. Spíš mi prostě přijde oboje vyjebaný potenciál prostě toho konce, který mi přijde hrozně jako pojďme to urychlit, pojďme to udělat hrozně rychle. Já vím, že možná lorem to má sedět, jo, protože tady prostě vyjedeš, vole, Grand Lift Offroad a jestli chápu, tak ne, vlastně ne, sem by se teoreticky se mohl jako nějak dostat, vole, jako, jo, jako podle loru, jo, a prostě tady v celé té lokaci není de facto nic jinýho, než dobře, pár jako úplně malých sráčů u minikreténů. Tak kromě nich tady není nic jinýho, než prostě vlastně NPCčka, který jsou boss fight za boss fightem. Jo, že to tady nic jinýho, než ty boss fighty jakoby nedějou, jenom není definovaný jako boss, no tak. Tak to je, víš co, sprno. No, tak mám Halik 3 medailonu, který mě dovolí asi pak duchle chcípnout někde do prdele. A vlastně tady z něj potom, jestli se pamatuju správně. Já tam prostě pak budu chtít proběhnout znova. To myslím. A jestli si to pamatuju jako all right. Tak... Ty vole. Aha. Jsem nevymyslel moc, no. A nic. Tak z tohohle by tam mělo něco dropovat pak, no. Potom co se teď odportíš a potne zpátky. Tak by tam z něj měl být nějaký drop, no. Jako samozřejmě, že já jako dělám mnoho chyb, jo, furt v té hře. Zejména prostě to, že nepoužívám ty sumony, jo, mám je na nízkém levelu. Jo, takže žádný velký zázrak nedají, jo. Nemám na lepší, než prostě blbý čokoliv, nemám manu. Jo, proto tam teď spumind, i když prostě ji potřebuješ. Jenom, jo, prostě máš vytvořenou mechaniku ohledně toho, že prostě teď teda, OK, jsi nastavený na tom, že... Že jako, co jsem čet na netu, tak jsou velice důležitý, že jo? Ty spiriti. Jenže prostě, co pak uděláš teda, jo? Uděláš vlastně, jedu teď jeden stát, jenom kvůli tomu, abych ho měl přesně natolik, abych si toho spirita mohl jako summonnout. A tě všechno, a už dál to nebudu používat, když se už dál do many, vole, do tady mindu nedám vůbec nic prostě, nemám jediný důvod. Jenom kvůli tomu, abys mohl použít jeden jediný spell, to tam spéš, nevím, jo. Jasně, ono je takhle, prostě je to sousově nastavený celou dobu, jo.
A vím, že prostě další gameplay, jako walkthrough budu mít, bude mnohem zábavnější, protože budu vědět co, jak, proč se děje. Jo. Aha, tak teď ne, no. Dobře. Jo, a budu vědět, proč se některé věci samozřejmě dějou, že jo, jako, tak. Důležité. Jo, a teď tady prostě teď co, no, tak tady teď vím, že prostě už nic nepotřebuju. Jo. Že je prostě tady pro mě úplný hovno už. Tak teď jdu jenom tupě prostě na další ty vole tady. Jako hajzla a prostě zase tam vole vraždit něco dalšího, no. Já ti prostě nevím. V tomhle už je to jakoby to, ale hele, furt je to prostě porovnání čehokoliv jiného, co si představíš, já nevím. Řeknu Assassin's Creed Valhalla. Tak prostě na to ti jako nahned jednoduše odpovím. Že prostě ta hra je tak 3000krát lepší, samozřejmě. Jo. Protože vole, Valhalla je extrémně dlouhá. Já jsem ji dohrál dvakrát, jednou na 4 playích, jednou na 5. A doslova po každý. Doslova po každý story, mi to trvalo prostě přes 100 hodin. A to na podruhý už si docela věřím, že už mi to celkem, že už jsem věděl, jako co dělám, jo. A těch 100 hodin, bylo prostě... Ty kráso, no já nevím. 50 hodin utrpení, žádnej nový obsah, jediný co dělal a proč to dělal, bylo to, abys prostě měl ty všechny zasraný, vole... ty všechny zasraný, ty vole... trojúhelníčky na té mapě pozbíraný. Jo. Takže samozřejmě to tě neinspiruje, že jo, jakoby no. Tady teď jdeš dopředu v tom hrozném jako nadšení, že třeba opravdu se stane to, že tam upotkáš něco nového. A teď mám na PC stažení Syndicate, co jsem zúžil. Ale zrovna jako Syndicate si lidi relativně chválili pro mě osobně, ale nebyli pak Syndicate dobrý už z jednoduchého důvodu. To bylo tak nechutně repetitivní. Všechny ty Assassin's Creed za sebou, že jako nic moc, jo. A to, po čem čem mě fakt jako, ale možná do dneška, jako hodně lidí by se mnou samozřejmě nesouhlasilo, 100% ne. Tak nejlepší, jedna z nejlepších RPG her vůbec pro mě bylo Assassin's Creed Odyssey. Ale jako jedna z nejlepších, takhle, pardon, akčních RPG. Jo, ne takový ty deep systémy, ale to akční RPG. Tak to prostě suverénně řeknu, že pro mě Assassin's Creed Odyssey bylo číslo 1. Číslo 2. Jo, ne, jo, 2. První God of War, samozřejmě. Jo. Druhý... Uh,
druhý Assassin's Creed Odyssey a třetí. A třetí Assassin's Creed Origins. Fakt jako bez prdele, když vezmu čistě akční RPGčka. Takovýhle jako rychlejší, prudší, prostě. I přesto, že samozřejmě jako Origins jsou úplně na stejným, jako na stejný bázi systému, já nevím jak to nazvat. Jako Valhalla. Tak tam byl hrozný rozdíl, hrozný rozdíl jakoby v rychlosti. Já nevím jak to říct, prostě. Za prvý, nemůžeš vůbec nazvat Valhalu třeba Assassin's Creedem, to je prostě, on se tak jmenuje, ale nemá to spolu nic společného. Co očekáš od Assassin's Creedu, že jo? Stealth nějakej. Jo, já neříkám, že prostě stealth v... Že Assassin's Creed v... Sorry, Valhalla. Ne, jinak. Že Odyssey má super stealth. To určitě ne. Jo. Ale... Aha. Tady je skrytá cesta. Jo, ona se takhle zobrazuje pomalu. Jo, takhle. Určitě nebudu říkat, že já nemůžu, proč nemůžu, já jsem vole. Sorry, teď jsem mám dostat záchvat, tak. Konečně dokončím myšlenku, že Origins a Odyssey měli super stealth, ale měli ho furt tak tisíckrát lepší než Valhalla. Jo, protože Valhalla. Oni tě neviděli snad ani na 10 metrů. Jo. Jindy tě viděli na 100 km, tyvo. A vyznám se, mi nikdy nevím stealth. Sorry, já tady jenom dám start stop na videu, protože jsem to udělal mega dlouhý už.